1.70, Jarvinen proti Bulířovi už jsou připraveni na úvodní buly a nová sezóna pro Mladou Boleslav a domácí Bílé Tygry začíná právě teď. Altonen. Dobrá křižná přidávka, gól! Mladá Boleslav střílí úvodní gól! Skvělá kombinace Mladé Boleslavy a jako první se na listinu střelců zapisuje Lantoši. V kombinaci Jír, Budík a tečovaná střela, gól! Je srovnáno 1-1! Paško Rudáš, prostor po pravé straně, dobrá střela, gól! Liberec vede 2-1, Filipy střílí svůj první gol nové sezóny. Velmi rychlá kombinace a znovu to byl Martin Paško Rudáš, který nabil svému kolegovi z útoku. Jarvinen. Altonen. Altonen v dobré pozici a gól! Mladá Boleslav srovnává! Altonen si připisuje svůj druhý kanadský bod. A první gól ve službách Mladé Boleslavy. Altonen. Pirochta. Posledních 45 vteřin. Pirochta. Gól! Mladá Boleslav jde do vedení. 3-2. Jsou Perez. Parote Flynn. Flynn a je to gól! Oscar Flynn srovnává na 3-3. Tak DJ Melanson byl nakonec tím mužem, který zasunul klub za záda Filipa Novotného. Byla individuální akce Pereze, Filipy nahrával. Flynn. Vlách a gól! Liberec jde do vedení 4-3. Jaroslav Vlách a jeho první gól. Jaroslav Vlach rozradostnil celou Home Credit Arenu 1 minutu a 26 vteřin před koncem třetí třetiny. Jarvinen proti Filipimu, extrémně důležité buly. A znovu vyhrál finský útočník. Pirochta střela, která byla zblokována. Birner, domácí kapitán, teď hodně přiblížil Liberec vítězství. Poslední dvě vteřinky a Mladá Boleslav už to nestihne. Domácí Bílí Tygři vítězí nad Mladou Boleslaví 4-3.